Už je to fakt dlouho. Co když už je drak mrtvý? Nedával nám někdo tu mapu? Jo, já ji mám. Pojďme to vyzkoušet. Kdo vybral tuhle cestu? Nikdo netvrdil, že to bude lehké. Jen hloupý elf by si myslel něco jiného. Tady by to mělo být. Pojďme hledat. Ty lásitr! Něco mám! Co tam je? Pojď se! Prý to máme předat Frodovi. Ať je vaše láska pevná jako skála. Veselá jako hostina v trpasličí síni. A dlouhá jako naše vousy. A kdyby přišly bouře, držte spolu pevněji než kameny v nejhlubší síni Morie. To vám ze svých kamenných srdcí přejí Patrik, Filip, Štěpán, David.